Canicom 1500 Pro je profesionální výcvikový obojek vhodný zejména pro výcvik loveckých psů s dosahem až 1500 metrů. Zařízení je rozšířitelné až pro dva psy a na vysílačku lze napárovat jeden až dva zvukové obojky pro sledování polohy a pohybu psa Canibeep Radio Pro nebo jeden až čtyři vrhače ptáků Canifly, případně jejich kombinace. Zařízení disponuje zvukovým upozorněním a elektrickým výbojem nastavitelným v 18 úrovních. Před použitím je nutné oba komponenty k sobě spárovat. Přiložíme k sobě dva vyznačené body na vysílači a přijímači a počkáme, dokud nezačne dioda na přijímači blikat. V tuto chvíli se zařízení buď spárují automaticky, nebo zmáčkneme tlačítko pro elektrický impuls. Nyní máme zařízení spárované. Můžeme funkčnost vyzkoušet na zvukovém upozornění. Výboj si potom můžeme otestovat na přiložené LED diodě. Na vysílačce si můžeme naprogramovat individuální úroveň výboje pro tlačítko Booster. Jednoduše podržíme tlačítko A nebo B podle toho, na kterém kanálu máme zařízení napárované a nastavíme požadovanou hodnotu.